Čau, já jsem Mullix a vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme auto, kterým jezdí inteligentní motoristé. Nebo alespoň takovou má pověst. Takže já nasazuju brejle a jdu se tvářit chytře. Je to Volvo S60 druhé generace. V našem případě hned z kraje výroby z roku 2011. A například na kufru má štítek T5, ale pod kapotou už pětiválec není. Co by vás mělo zajímat v případě, že koupy podobné ojetiny zvažujete? Vítejte u dnešního testu. Volvo S60 druhé generace je nástupcem ikonické jedničky, která na trhu s nejrůznějšími obměnami vydržela neskutečných 10 let. A není divu, bylo to skvělé auto. To druhá generace je maličko jiná. Není horší, ale ve smyslu moderní spolupráce a taky skutečnosti, že v dané době Volvo už patřilo Fordu, se prostě šetřilo. Pětiválec pod kapotou druhé generace tak už najdete pouze v naftě, s označením D5. To je taky nejlepší a nejspolehlivější volba, která si do budoucna bude nejlépe držet hodnotu. A v našem případě je tady 2-litrový EcoBoost, jaký měl například i Ford Focus ST třetí generace. Uvnitř S60 vás přivítá relativně zvláštní palubní deska s překvapivě malým displejem, který ale mluví česky, a když jste si auto koupili v Čechách, tak česky mluví i ty displejčky před váma v kapličce přístrojů. Když jste si to auto koupili jinde, budou mluvit jinak, a abyste auto naučili mluvit česky i tady, musíte na diagnostiku a na diagnostice to přeprogramovat. Nejde to nastavit. Kombinace materiálů v kabině není zrovna špatná, ale s přibývajícím věkem už začíná vrzat. Interiér sice na první dobrou působí stísněně, ale místa je tu tak akorát. A to místo, ta stísněnost, má co dočinění s pasivní bezpečností, protože když máte v kabině hodně místa, vaše tělo se při nárazu posune kousek dál a zvětšuje se tím gravitační zrychlení v případě nárazu. A nedej bože, když je náraz veliký, to gravitační zrychlení, které bylo přidané tím prostorem, kam vaše tělo odcestuje v autě, může způsobit, že vám můžou se vám utrhnout orgány, samý takový špatný věci. Takže OK, interiér Volvo S60 není největší, na poměry střední třídy jsou i větší interiéry, ale je nebývale bezpečný. Vlastně nejvíc mi na něm vadí ty všemožný lesklý ozdůbky, které jsou vlastně jenom vyleštěným a trošku tlustším alobalem. Je to hliníková nějaká folie, kterou je potažená vlastně velká část interiéru a s postupem času se začíná odlupovat. Když jsem měl Volvo S60 půjčené naposledy, tak tady o tu pravou hranu panelu jsem se například normálně říznul do bříška prstu a v našem případě se to odlupuje zase ze spoda na volantu. Tohle se opravdu nepovedlo. Z hlediska jízdy je Volvo S60 velmi těžko uchopitelné. V první řadě je to velmi tiché auto, za to palec nahoru. Má strmé řízení, které ale není progresivní, takže v průběhu zatáčky musíte vždycky trochu nelogicky upravovat úhel natočení volantu a ani po týdnu si člověk na tohle zkrátka nezvykne. Po letech jsou tu hodně vrzající silent bloky náprav a podvozek si s dobrou cestou rozumí, ale jak se dostanete na českou okresku, nesportovní Volvo vás najednou natluče podobně jako BMW M3. Rozhodně bych nedoporučoval dávat si na Volvo S60 velké rávky. A motor? Ve Focusu ST byl fajn, ale v něm dneska prostě nesedíme. A nabízený výkon 177 kW je ve Volvo S60 tak nějak, no prostě do zálohy. Auto nejede špatně, ale většinu času spíš oceníte jeho kultivovanost a na dynamickou jízdu si necháte zajít chuť. Podvozek přitom není neschopný. Po prvotních náznacích nedotáčivosti zjistíte, že auto se sice zatáčet moc nechce, ale že to umí. A s Volvem, které v našem případě váží necelých 1600 kg, nakonec zatočí překvapivě dobře. Problém je ale v celkovém nastavení auta, které vás od svižnější jízdy zkrátka bude odrazovat. Ono totiž Volvo S60 při jednotlivých změnách směrů až příliš najevo dává posádce vlastně přesuny kinetické energie. Takže když máte malé děti, budete s nima řezat zatáčky, asi se znova podíváte na to, co jedli, a vlastně posádka si to prostě není schopná užít. Plus to řízení, který vlastně není úplně progresivní a mění se vlastně jeho převodový poměr, tak zatočíte a když jedete rychle a musíte upravovat úhel natočení volantu v zatáčce, tak se prostě jako řidič necítíte úplně komfortně. Spolehlivost. Testovaná verze nemá měničový automat, jaký jste dostali například u dieslu.
Je tady dvouspojka, samozřejmě s dílem Fordu, tak jako motor. Je to PowerShift a žádá si každých 60 000 nebo každý 3 roky výměnu převodovkového oleje. A to ne každý dělal, plus na ty převodovky byla, když byly relativně nový ještě, dokonce i svolávačka, takže nepatří zrovna mezi etalony spolehlivosti. Rozvody jsou řešeny klínovým žebrovaným řemenem a jejich výměnu Volvo u verze T5 stanovilo až při 230 000 km. Tady moc často problém nebývá. Zazlobit vás ale může únik chladící kapaliny, závady řídících jednotek, kvůli kterým se v autech z ničeho nic zhasínal například i motor, takže byla nutná svolávačka a svolávací akce řešily také vadné airbagy, které se při nárazu mohly aktivovat se zpožděním, a to nikdo z nás nechce, problémy s posilovači řízení nebo nefunkčnost elektricky ovládané parkovací brzdy. A pak je tady ještě jedna malá zajímavost. Pokud jste Volvo S60 nebo Kombik V60 někdy viděli stát u silnice, pak je možný, že majiteli neodešlo ani tak samotný auto, jako mu spíš došlo palivo. Závady na palivovém potrubí totiž způsobovaly, že indikátor paliva v nádrži často ukazoval špatně. A tak se stalo, že ve Volvu benzín nebo nafta prostě došly. Jak to shrnout? Moc srandy si s ním navzdory vyšší spotřebě a vyšší porcí kilowattů neužijete. Není největší, není dvakrát praktické a je pravdou, že na servisu nedosahuje úrovně BMW nebo Mercedesu. Není to tak drahý. Každopádně za částku okolo 300 000 korun si na provoz můžete koupit jednoznačně i levnější povoz. Tak proč byste Volvo S60 měli chtít? Přátelé, jde tu především o životní filozofii, o postoj, že jezdit jedním z nejbezpečnějších aut na silnici vás prostě uklidňuje a v případě, že do Volva posadíte celou svoji rodinu, tak ji proaktivně chráníte a zvyšujete tím pravděpodobnost, že se jí na cestě nic nestane. Pro mě Volvo není. Ale myslím si, že tak jako se to v životě mění úplně se vším, s chutěma po jídle, s chutěma po automobilech, tak jednou do Volva třeba dozraju. A do Volva se zkrátka dozrát musí. Přátelé, pokud jste to se mnou vydrželi až sem, tak jste moc dobrý, děkuju vám. Pokud se vám video líbilo, dolů mi hoďte komentář nebo palec nahoru a budu se na vás těšit zase příště. Tak čau. Je hrozně zvláštní, že i když je tu volant, který má velmi příjemný tvar, je tady posed na luxusních kožených křeslech, které jsou opravdu pohodlný, tak celkově to auto vyznívá prostě trošku jinak. Neřídí se nejlíp a není nejpohodlnější, což mě docela překvapilo. Au! A to nebyla velká díra.